to hraje. No, tady to máš. Počkej. Aby já nevím někam tam. To, proč? Dáš trošku víc. Už to točí, jo? Aby si tam tam ani Já chci. těm 3 stromům. Musíme vidět, jak to aplikuješ. Šuly nejde na prdele. Hrab to kousek víc. Ne. Jo, to dělá větší kráter. Šulo. Máš nějaký kotlík, šulo. Ne. No, počkej. No, dobrý. Zasuň to tam. Trošku To ofafrně. Jestli mi to buchne uprdava, tak Je po tobě. nevadí. Zasuň to úplně až dolů. Je to. Nic nejde. Už to vyletí, ale. To přijde k tím kamerám. No. Pič. Běž. Tam někam dál. Tady za to. Já jdu tady za ten strom. No. Počkej, jo.